rotate doporučuji katanu. Katana je nejlepší rotate. Nenajdete katanu, tak X-Wing, jo? A potom Shockwave když tak. Ne, ten X-Wing je strašný. Nebo jako pokud máte lehké lubička, tak ho klidně berte. Ale většinou, když hrajete v deloadech třeba, tak tam jsou dobří hráči a většinou vás úplně jako zjedou. No, dá se zaklít. Nemáme docela těch stanoviska, no. Máme docela easy lubička. Ale máme, najdou se tam ani nějaký trojárny. Co tady jsou granáty, i toto. Ono to zase je buklí. Říkám, já nemám rád buklíček prse. Ví. Já vím. Já jsem mrtvý na zónu, ale... A jsme to 5, zase jsme to 5, kámo.